březnu 1939 obsadilo nacistické Německo zbytky Československa. Vládcem nad vyhlášeným protektorátem Čechy a Morava se později stal Reinhard Heydrich, prominentní nacista a jeden z hlavních strůjců holokaustu. 27. května 1942 provedli českoslovenští parašutisté na Heydricha úspěšný atentát. Odveta byla brutální. Více než 1500 lidí bylo popraveno, 3000 židů byly poslány do koncentračních táborů. Nacisté vyhladili české obce, lidice a ležáky. V protektorátu zavládl strach. Ahoj, nezapomeň se večer stavit za babičkou, potřebuje pomoc s tím balením a stěhováci přijedou už zítra ráno. Já jdu za dědou do nemocnice. Máma. Jo, může si ho nechat, to jsme s dědou poslouchali, než ho odvezlo gestapo. Vidím to, jako by to bylo dneska. Děda hrál na klarinet nějakou písničku, kterou já jsem neznala. Dnes 27. května asi v 10 hodin 30 minut byl spáchán atentát na zastupujícího říšského protektora a generála policie SS Obergruppenführera Reinharda Heydricha. Zastupující říšský protektor projížděl svým autem směrem z Panevických Břežan v městské části Stará Libeň a právě chtěl odbočit do ulice v Holešovičkách. Tu se postavil vozu v cestu muž, jenž se pokoušel vystřelit z automatické pistole na osoby sedící ve voze. Současně hodil druhý muž proti vozu třaskavinu, která při nárazu vybuchla. Po atentátu prchal jeden pachatel Kirchmajerovou třídou v ulici v Holešovičkách, patrně směrem do města. Druhý pachatel uprchl na připraveném rozsvědu směrem do města.